Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, geometrie strana 15 a podíváme se, jak narýsovat úsečku o dané délce. Podíváme se na kouzelnou tabuli a matýsku, prosím tě. Jak narýsovat úsečku o dané délce? V našem případě délka úsečky AB rovná se 6 cm. Pusťte se do práce, jsem zvědav nejdříve narýsujeme přímku a vyznačíme krajní bod úsečky A. Tak, nejdříve narýsujeme přímku. Přímá čára a vyznačíme krajní bod úsečky A. Tak, co dál? Poté ze spodu přiložíme pravítko vždy nulou ke krajnímu bodu úsečky. V našem případě to je tady bod A. Tak jak to Matýsek udělá? Ze spodu 0 k Ačku, tak přesně a budeme pokračovat. Na pravítku naměříme požadovanou délku úsečky a vyznačíme druhý krajní bod úsečky B. Takže my rýsujeme úsečku, jejíž délka je 6 cm. Takže očekávám, že ten bod B bude někde tady. Spletu se, nespletu se. Nesplet. Výborně. A ještě zapsat, co jsme narýsovali. Nebo ne my, Matýsek. Takže od A tam dáme nulu, naměříme 6 cm, tam dopíšeme B a zapíšeme délka úsečky rovná se 6 cm. Tohle vypadá velice zajímavě. Pustíme se do druhého cvičení. Zadání. K řešení následujících úkolů použijte sešit na rýsování. Čili až budete tohleto rýsovat, tak si vemte nelinkovaný sešit a rýsujte do něho. Tady by se vám to v učebnici asi nevešlo, ale my to tady zkusíme. Takže co máme rýsovat? Narýsujte úsečku CD, jejíž délka je 7 cm. Délka úsečky CD rovná se 7 cm. Tak jak mi to Matýsek říkal? Vemu si pravítko. Tak. Narýsuji přímou čáru. Libovolně dlouhou. Tak. A nyní narýsuji jeden krajní bod. Ne, až tady na kraji. Kousek od toho. Tady. Tak. Označím ho C. Mám krajní bod úsečky CD, bod C. Nyní si vezmu pravítko. Nulu dám na krajní bod, přesně. A vyhledám sedmičku, abych naměřil. 7 cm. Tady. A teďka tady pozor. Kou, jenom kousíček čárky, kousíček toho bodu. Teď ho protáhnu. Předtím jsem odstranil pravítko, protože po pravítku se mě bude špatně psát. A označím bod písmenem D. Narýsoval jsem úsečku CD, jejíž délka je 7 cm. Ještě tady máme druhou. Délka úsečky EF rovná se 10 cm. Tak, ještě jednou. Přímá čára 10 cm. Ta přímá čára by měla být delší. Krajní bod E. Tak, i hned označím. Krajní bod E, vezmu pravítko, přisunu k bodu E0, ještě lepší, mám naměřit 10 cm, 10 cm kousíček, odstraním pravítko, protáhnu, označím druhý krajní bod a narýsoval jsem úsečku E. Jež délka je 10 centimetrů. Výborně. No a co budete dělat dál? No dál, rýsujte a popisujte úsečky dle pokynu vyučujícího.